Přátelé, vítejte u dalšího dílu ze seriálu Jak vybrat notebook. Samozřejmě s Matým, který tady nesmí chybět. Čus. A dneska se zaměříme na herní notebooky. Máte se na co těšit. Čau Maty, tak nám v začátku řekni něco o sobě, co vlastně děláš a proč jsi tady v tom videu. Takže ahoj, já jsem Matouš, jsem z kanálu Auzatech, jsem střiháč, kameraman a když už mám čas něco zrecenzovat, tak recenzuju stolní počítače a notebooky a hlavně kvůli tomu tady dneska jsem. Taková ta základní otázka, herní notebook a nebo stolní počítač, jak je to u tebe? To je jako kdyby se zeptal, jestli PS4 nebo Xbox One, každý má něco, každému se něco jiného líbí. Já osobně mám doma desktop, protože stříhám hlavně doma a nepotřebuju tak často mít ten notebook. Na druhou stranu, nedávno jsem měl úžasnou mašinu a měl jsem ji poměrně dlouho a nerad jsem si ji teda vzdával, protože to byla naprostá bomba. Takže si dovedu představit, že bych fungoval jenom na notebooku, ale pro mě desktop. Na začátek si řekneme, pro koho jsou herní notebooky určený a naopak pro koho spíš ne. Já bych řekl, že herní notebook je určený, pokud je to teda výkonný herní notebook, tak pro někoho jako jsme my dva, kdo potřebuje právě editovat. Když jedeme někam na veletrh nebo potřebujeme ten výkon na cestách, tak já si rád po večerech, když dodělám práci, zahraju a zároveň ten herní notebook ti vlastně nabídne ten výkon, který ty jako editor potřebuješ, protože ty programy jsou hodně náročný. Zároveň je určený podle mě třeba i pro profesionálního hráče, který potřebuje s tím notebookem cestovat a zároveň potřebuje ten výkon toho desktopu. A můžeš teda naopak říct, pro koho ten herní notebook není určený? Určitě není určený pro třeba manažera nějaké společnosti, který by s herním notebookem nakráčel na schůzku a všichni by věděli, že po tady po večerech paří, to jako nedělá dobrý dojem. Jo? A určitě není určený pro někoho, kdo to chce zase tak často přenášet, protože ten notebook často váží třeba 4-5 kilo, což je úplně příšerný. To jo. Ale taky určitě se nemůžeš spoléhat na výdrž baterie, protože jakmile zapneš tu hru, tak dostaneš hrozně malou výdrž na baterii a obecně ty notebooky v základu, co si tak pamatuju zpětně, vydrží třeba okolo 2,5-3 hodin, jako, což není prostě výdrž na celý den. Jsou nějaké body, které bychom se měli při výběru herního notebooku držet? Určitě by se měl zaměřit na grafickou kartu, operační paměť, procesor, úložiště, display, panel obecně a cenu na závěr určitě. To je jo, jako tak dost cena, podstatná. Tak... Podle toho se rozhodujeme asi všichni. Přesně jo? Tak. Tak začneme grafickou kartou? Jdeme na to. Tak jo. Ty jsi před natáčením říkal, že grafická karta je takzvaný jako srdce herního notebooku. Proč? Proč? Grafická karta je to nejpodstatnější, pokud ti jde vlastně o ten herní notebook. Čím lepší grafická karta, čím výkonnější grafická karta, tím lepší si můžeš dovolit na tom notebooku rozlišení, rozjet, tím plynulejší ta hra bude, tím větší dosáhneš FPSek. A pokud vyloženě nejsi streamer a nepotřebuješ i vysoký procesor nebo vysoký výkon procesoru, tak ta grafická karta je to, na co by se měl zaměřit. Pokud si vezmeme notebooky té nejnižší kategorie, třeba okolo těch 20 tisíc, vlastně víceméně začínají, tak tam je to grafika GTX 1050 od NVIDIA, GTX 1050 50 Ti, anebo ekvivalent od AMDčka, a to je RX 550 560. To ti bohatě stačí na nějaký ty základní hry, nemůžeš čekat zázraky, jako určitě si nezahraješ nejnovější tituly na nejvyšší detaily, ale takový ty tituly posledních let, určitě minimálně na střední vysoký detaily si rozjedeš a zahraješ si více než spokojený. Super. Další v pořadí máme operační paměť, jak je to tam? Operační paměť v dnešní době bych volil aspoň 8 GB DDR4 paměti, protože když půjdeš níž na ty 4, tak to už je tak jako takový to minimum pro to, abys vůbec zvládl rozjet Windows 64-bitový. To už je taková ta spíš kancelář a domácnost. A pro nás jako editory bych dokonce volil třeba konfiguraci 16 nebo 32 GB, protože ten software, který používáme na střih, tak už je tam potřeba zkrátka víc paměti. Ale 8 GB je takový ten ideální bod pro každýho, jako s tím neuděláš nic špatně. Vím, že pro optimální výkon je potřeba mít dobrý procesor. Jak je to u herních notebooků? Hele, u herního notebooku by se měl starat hlavně o to, aby to bylo 4 jádro. Nemusíme se hrabat zbytečně ve specifikacích, ta grafická karta stejně táhne nejvíc toho výkonu, ale je optimální mít aspoň 4 jádrový procesor. U těch notebooků je to třeba 8 generační i5. Naprosto bohatě ti stačí, když už chceš jít trošku dál, tak je to i7. Nebo nově takový ty nejnabušenější herní mašiny mají dokonce i9. No a pokud by si volil AMDčko, tak to je druhá generace Ryzen 5, Ryzen 7. Jsou to naprosto skvělý procesory. Bohužel se ale nedělají tak často právě jako kombinace Intel a Nvidia.
Dalším bodem v pořadí je úložiště. To je určitě důležitý, protože jinak bychom se nic neuložili. Nejčastější konfigurace, a to bych taky asi nejvíc doporučil, je kombinace SSDčka a HDDčka. Aha. SSDčko je menší, rychlejší disk, na který si vlastně nahraješ operační systém, aplikace, který používáš nejčastěji, potažmo třeba CS-ko, Overwatch, takový ty hry, co hraješ taky nejčastěji. A na ten pevný disk, na ten klasický plotnový, si dáš hudbu, videa, takový ty větší soubory, co zase tak často nepoužíváš. A co se týče kapacity? Taková nejčastější konfigurace je 128GB SSDčko, potažmo 256, samozřejmě existuje i vyšší, a terová plotna, terový HDDčko. To je takový jako to, co se ženeš nejčastěji a doporučil bych to. Je to takový jako, že spolehneš se na to. Vejde se tam všechno, co potřebuješ. Přesně tak, přesně tak. Samozřejmě existují i jiné možnosti. Máte možnost například si koupit teďka nově Intel vydal Optane disky, což je vlastně kešovací paměť, kterou dáte do počítače na M2 slot, takový speciální slot, který je docela nový. A ta paměť funguje tak, že tě vlastně jakoby profiluje, co ty s tím notebookem děláš nejčastěji, nebo počítačem, je to i pro desktopy, a začne kešovat ty soubory toho, co ty používáš nejčastěji. Kešovat znamená co? Nahraje se do paměti a pustí tě. Má je tam vlastně připravený, protože víš, že je použiješ. Jasně. A potom se ten počítač zdá rychlejší a to docela jako markantně a přitom je to docela levný řešení. Dobře, tak jo, SSDčko, HDD. Ideální kombinace. A jdeme dál. Jestli se dobře pamatuju, tak další na řadě měl být display, to je taky důležitý. Panel jako takovej, určitě. My tady máme modely, oba dva mají matný panel, což je naprostá pecka, protože matný panel neodráží světlo tak moc jako lesklej, nezanechává tam ani otisky, když na to, třeba moje máma má hrozně v oblibě, když něco dělám na notebooku nebo na počítači přijít a takhle mi začne ťukat do toho displeje. A mě se jako, no, je to hrozný. V práci a prostě všichni lidi a tady ťukat, ale tady tu tabulku dej sem, jo, prosím tě. A je to běžnější, než by se zdálo, jako. Takže u toho matného panelu to není vidět, ani ty odlesky, ani ty otisky. Pak je to určitě rozlišení. Byly takový pokusy, že firmy cpaly 4K do notebooku, já si myslím, že to je nesmysl, že Full HDčko je ideální. Ale čím víc za toho notebooku vrazíš, tím lepší dostaneš panel a tam už se pak dostáváš takovým hezkým funkcím, jako je G-Sync, FreeSync nebo vysoká obnovací frekvence. FreeSync a G-Sync je buď to pro AMD nebo pro Nvidia grafiky funkce, která ti vlastně synchronizuje snímky, která ta hra vydává. Ta hra neběží konstantně třeba na 60 snímků za sekundu, tak prostě mění se ta frekvence. A tahle ta funkce dokáže synchronizovat ty snímky s tím monitorem a ty tam pak nemáš takový to zaškobrtnutí, takový ty nelíbivý artefakty a podobně. A je to fakt úžasný, pokud jsi vlastně do těchto těch her. Otočíš se rychleji. Já třeba osobně jsem tomu moc nevěřil. Byli jsme... Že to zlepší skill ti to zvedne. Přesně tak. My jsme byli na IFE v Berlíně a tam po večerech rád hrál jako Overwatch. A můj poměr úmrtí vítězství jako bylo tak třeba jako 13:5:10. A měl jsem sebou notebook s G-Syncem a 144 Hz a otočilo se to. Já jsem najednou měl vlastně vyšší kill rate než úmrtí. A je to naprosto skvělý pocit zjistit, že sice seš špatný, ale nejseš tak špatný, jak jsi myslel, že seš. Takže, přátelé, pokud se chcete zlepšit v nějaké hře, kupte si notebook s G-Syncem. Jo, nevěřte svým kamarádům, že to je kvůli vám, je to kvůli tomu hardwareu, který máte doma. Blížíme se k samotnému závěru. Je tady poslední bod a to je samozřejmě cena, která je pro nás, pro všechny asi nejdůležitější. Za jakou cenu můžu pořídit v dnešní době herní notebook? Hele, my tady máme dva kousky. Jeden je Acer Nitro 5, druhý je MSI GF63. A to jsou notebooky začínající svou konfigurací někde okolo 20 000 Kč. A to je taky taková ta částka, kterou bych vám doporučil do toho investovat. Všechno níž už jsou většinou třeba integrované grafiky, na tom si nic moc nezahraješ. Já třeba osobně, kdybych si kupoval herní notebook, tak by automaticky nebyl jenom herní, byl by na práci. A já bych se viděl v hranici někde okolo v té částce třeba 35-40 000, abych si i dobře zahrál, ale zároveň bych věděl, že mě to jako podrží situaci, kdy potřebuju ten výkon právě na tu práci. Každopádně to, co tady máme, tyhle ty dva notebooky jsou naprostá pecka. Je úžasný, že na hranici 20 000 Kč, což je víceméně taková ta částka, kterou do toho člověk ochoten nejčastěji dávat, už dokážete sehnat obstojný herní notebook, který i jako herní notebook vypadá, což jako vypadá naprosto skvěle. Jo. A ještě si na tom dobře zahraje. Skvělý, ideální kombinace. Na závěr jsem si ještě připravil tři nejčastější dotazy, které padají u nás na webu. Sip to na mě. První je, jakou bych měl vybrat uhlopříčku, abych si komfortně zahrál na notebooku? Aby si dobře zahrál, tak nejčastější a nejpoužívanější uhlopříčka je 15,6 palců. Já bych se nebránil ani 17 a vejš. Zahraješ se na tom dostatečně, je to super, vidíš každý detail.
Určitě bych nešel do menšího, protože v tu chvíli už ztrácíš přehled. Hmm. Když máš třeba mapu vrhu, tak ta se stává menší a menší a nepoznáš, jestli jdeš na sever nebo na východ. No jasně. A přesně těch 15,6 je tak jako akorát, že to naspěš do jakýhokoliv baťohu a zároveň to neváží tolik. Samozřejmě, když budeš mít větší uhlopříčku, tak máš i těžší notebook. Další nejčastější dotaz je, jak dlouho mi vydrží baterie při hraní her na notebooku? Při hraní her jednoduše málo. Já když se podívám zpětně na recenze většiny herních notebooků, tak ta při hraní, při zátěži je ta doba tak hodinu, hodinu a půl. Jestli když na tom nebudeš hrát, tak tady třeba MSIčko deklaruje, že vydrží 7 hodin. Setkal jsem se i s herním notebookem, co ti, když jsi měl ten nejnižší možný režim, vydržel třeba 12 hodin. Ale o tom se nebavíme. Prostě když hraješ, tak ten výkon si to bere. Je dokonce poznat, je to i na těch frameratech, na těch FPSkách. Když nejsi připojený k síti, tak ten notebook nebere veškerý výkon, který má k dispozici a ta hra ti neběží tak plynule. Poslední dotaz je, jestli můžu herní notebook připojit k monitoru nebo k televizi. Určitě. V základu, když si teďka koupíš herní notebook nebo obecně jakýkoliv notebook, tak dostaneš HDMIčko. Jsou i notebooky, které ti nabídnou dvě HDMI, DisplayPort. Můžeš k tomu připojit jak monitor, tak televizi. Když koupíš nějaký už jako výkonnější, tak poslední dobou se tam cpe i standard Thunderbolt 3. Což je takový docela super univerzální kabel, který vypadá jako USB-C a ten jenomže dokáže nabíjet ten notebook, ale zároveň právě tahat i ten output toho videa. Tak Maty, já ti děkuju. Bylo mi potěšením. Docela mě překvapilo, že v dnešní době si za 20 000 korun můžeš koupit takovýhle pěkný herní notebook. Přesně. Já doufám, že jsme vám poradili při výběru herního notebooku. Pokud herní notebook není pro vás, mrkněte na naše další videa, kde vám poradíme třeba vybrat notebook pro studenty nebo notebook na doma, anebo prostě se zorientovat v celé té velké kategorii notebooku. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau. Zatím.